Karlovarský kraj ocenil významné osobnosti regionu u příležitosti stého výročí vzniku Československa. Oceněno bylo celkem 22 osobností. Jejich jména vzešla z ankety pro veřejnost, vyhlášené Karlovarským krajem v průběhu letošního listopadu. Pamětní medaile, květiny a další dárky převzaly osobnosti z rukou hejtmanky Karlovarského kraje Jany Mračkové-Vildumecové a krajského radní Josefa Janů. Mezi oceněnými byl i inženýr Václav Šrámek, válečný veterán, předseda Československé obce legionářské jednota Karlovy Vary, člen předsednictva Českého svazu bojovníků za svobodu, pověřený sestavením historie regionálního odboje na Karlovarsku, který dlouhodobě pracoval na seznamu nespravedlivě stíhaných a vězněných na Jáchymovsku v letech 1945 až 1961. Další oceněnou byla magistra Zdeňka Čepeláková, historička umění, dlouholetá kurátorka pobočky Karlovarské galerie umění, dlouholetá předsedkyně spolku Přátel města Ostrova, držitelka titulu občan města Ostrov z roku 1997 a držitelka mnoha dalších ocenění.